Ahoj, vítám vás u dalšího dílu Skyblocku. Dneska si postavíme, dostavíme domeček, rozšíříme si farmičku a tak dál. Dáme na mě čumí skeleton hnedka takhle po noci. A sedí už tady. Proč tam je creeper? Varior. Já ho tam nechci. Každopádně, minule jsme si dostavili tamhle takový obrys, řekněme. A dneska, jak můžete vidět, taky jsme... Salut, díky. Proč? Jsou tu křípři. Taky jsme upravili náš cobblestone generátor. Teďka můžeme těžit oba. Vždycky si jeden vleze také do té koje a kope. Ale ten zombík mi ukradl gunpowder. No, jo, ještě to je. Tady máme natěžený cobblestone. Já mám tam pevně dřevo. Takže prvních, řekněme, 5 až 7 minut budeme dělat náš domeček. No, pokračovat ve stavbě na našem domečku a pak se vrhneme na stavbu farmy. Sedy, mohl bys mi zabít to skeletona? Kde? Tady. Tak jo. Aspoň budu mít nějaký šípy. Taky jsem to tady rozšířil. Žádný šíp, jo? Jo, jeden aspoň, hej. Dobře. Máš jeden zapíchlý v tom, v krku, ale nějak dobrý. Tak. Už krvácím, to nevidíš. Já se bojím, že když tam střelím, že trefím toho Endermana. Ježišmarja, ale skalatík. Si postavíme, uděláme si nějaký wooden planky. A... Jo, ty mašino. Si takhle mám celý stack. O, teď jsem slyšel Endermana. Jo, v klidu. Mám ho tady, Aizla. Jak víš? On se bugnul. Nekoukám na tebe. Budeme pracovat radši na druhé straně. Radši. To bude bezpečnější. Doufám, že nám nepřijde nějaký lak, protože mám celý stek surového dřeva, který jsem těšil strašně dlouho, jelikož ty stromy rostou strašně pomalu. A občas mi vyroste třeba jen takový chcípák, který má 2 kostičky dřeva. Tak. Tak po co se zděkujem. Zabil jsem pár skeletíků, zombíků, jednoho Endermana a mám 2 šípy. Hele, headshot na Endermana. Teď se vrátíme? To prdla. To jsem nečekal, takovouhle zradu. Tady chudák, to se furt někam transportuje. Otorčujeme si to nahoře, aby jsme tam měli nějakou nezvanou návštěvu. Sekr. Ne, Salio mě zabil. Tvůj Enderman. Tady. Čekaj, já tě zabiju, hajzle. To vezmeme z druhé strany. Kde seš? Nekoukám na tebe, nekoukám na tebe, nekoukám na tebe, koukám na země. Tak, neboj se, tak já si to jenom sezbírám. Vezmu si meč do ruky a zabiju tě. Hej. Kde jsi? Tady ne. Už já letěl k tobě. Hááá, dostal jsem ho. To bylo OP. Já jsem dobrý, mám jeden gunpowder. A žádný šíp, jo. Máš z něj oko, nebo tu perlu. To už jsem nem... Jo, tady je jedna. Tak rozstřelíme ještě ten stek. Ty už máme 3 gunpowdery. To je dobrý, to je dobrý. Tak. A teďka už tím surovým dřevem začneme obestavovat. Nevím, jak se to řekne. No prostě staviky. Takhle to naše podlaží. Teď to uděláme teda tím dřevem naležato, aby to bylo snažší. Takže potřebujeme ještě jeden sugar cane. Půjčíme dolů pro další. Páni, Sali, co to tam provede? Stavební materiál. Se mi to zdá, že to má lagy, ale nejsem si jistý. Jo, jenom zítku tady postavil. Frajer libovej. Já jsem to točil, abych tam osvětlil ten předek tý mob schromaždiště. Protože tomu se nedá říkat trapka. To je arena, tedy. Arena. No tak mini arena, no. Kde jsou torčka? Tady jedna torčka, to nebude stačit. Stačí, no, když to píchnu před to. Ne, to mi nevystačí. Sakra. Ty brďo, těch tam je. Nevím, jestli to dělá myš nebo hra, ale... Nevím, no. Zdá se mi to, že to má lagy. Kdyby to mělo lagy, tak to, tak to uvidíme v videu. Konec konců, až to vyrenderuju. Ale za ty lagy se asi teda omlouvám, pokud tam nějaký budou. Nevím, co tomu počítači zase hrabe. Počkat, teď musím skočit dolů. Tak. Podívám se, jak to vypadá zvenku. Páni. To je dobrá ta trapka, co jsem udělal. Což nějaký prostřelený. Tam bylo víc šipkařů, než jsem čekal. Tak to by pro dnešní díl takhle nějak stačilo. Zbytek doděláme příště a vrhneme se teda nastavění... Proč to nedoděláš? Jdeme rozšířit tu farmu, ne? Jo, takhle? Ty se máš. Tady někde cobblestone. Tak vezmu půlku pro jistotu. Ty torče tam taky schovám. A bonmil na to nefunguje. To je chytrý. Na co? Na ty cukrovou třtinu. Jsi to nevěděl? Ne. Tak. Počkej, ten bonmil ještě budu potřebovat. Strašně zábavný pohled. Vlastně nebudu. Potřebujeme ještě jeden sugarcane na papír. To se žije s papírem. No, udělám si rachytly. Bože. Už mám tu kličku. No, ty jsi to myslel takhle. Zajímavé. Opravdu vela zajímavé. Ne. No jo, zase šlo snížit. Teď mi to uklouzne, zlomenej vás. Co kdyby jenom zlomenej vás? Do jaký je to prodloužení, až tady takhle tady k tomu, jo? No. Asi jo. Asi jo. Pokud dáme jeden velký čtverec třeba. Chybí mi kobl, nemám kobl. Tam je plná bedna koblu. Tady je kobl. Těžím už od 4. Jenom 2 hodiny. Prosím tě. To je teamwork. Ne, jedna kostička. Tady jsou kopni ty dvě, co jsem tady... Nemám krumpáč, mám jenom sekírku. Jsi hloupej. Máš být správný zálesák. Já jsem. Právě mám sekírku. No ale bez krumpáče, ty vole. Ještě tady řádek. Cobblestone jsem opravdu natěžil docela dost. Takže od ten není nouze. Ale ty bločky mě trošku štvou. To jo, no. Možná... Ještě bychom to mohli rozšířit. Sorry, no jo, ale počkej, já jdu zabít toho zombíka. Kam? No sem. Ale další peníze nebudou stačit. To je nešpatné. Já jsem to sestřeloval zombíka koulí. Vypadla mi z ní mrkev, hej, ne, že ne? Fakt jo. No jasný. Tak si hned dám mrkvičku. Chňam, ňam, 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 ňam. Jo, napapal jsem se. Tak já to takhle rozšířím, aby jsme z toho měli nějaký velký plácek. To je jak magnet. Co je magnet? když postavíš ten cobblestone, tak pod tím už ty vločky prostě zmizejí. Ježiš, jsem to trochu přetáhl. Nevadí. O kolik? Já nevím. No to nevadí, to se dodělá. Teďka určitě taky jedu mimo. Ej, to je mamušku. Tak. Se kouknu, jak dlouho natáčíme. Ještě máme času. Baděj. Mimochodem všem přejeme veselé svátky a šťastný nový rok, protože zítra je 24. Kdy to teďka točíme vlastně, akorát vy to uvidíte později. Což je pro vás minus. Tak opožděně jako dobrý. To jo. No už tam není ten kobl. Já vím, já vám jsem vzal totiž všech 64 kostiček. Chceli ho snět. A koukej, jak nám jedna kostička nevyjde. To je jasný. Ej, tak 1, 2, 3, 4, 5 kostiček. Tady jednu vykopeš. A budeš mít tam. 5 kostiček. Bůh žehnej Americe. Bůh žehnej s tom slevu. Tak jo. Tak máme plácek a teďka tady ukopu naší dýňu. Dáme ji tady do bedny. Kdo ví, jak je to s bramborou, tak ať nám do komentářů napíše, jak se dá ta brambora rozmnožit, protože... Bo, tak nějak no, protože nám to jakoby moc neroste teda. Vždycky nám to vyroste a máme z toho jenom jednu bramboru, kterou zase zpátky zasadíme, takže to nemá vůbec žádný smysl pěstování. Nemá to žádný význam. Čekaj, já zkusím boumil na tu bramboru. Tak. Počkej, já to chci vidět, Jo, mám 3! Hustý. Ej, jsem hustý, zasadil jsem 3 brambory. Teda jednu bramboru a to. Vykopal jsem 3 brambory. Vysklidil jsem. Tak. Teďka vezmeme něco. Něco hlínu. Nějak si to tady načrtneme. Tady bychom dali zase ten plot asi nějak. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6. Už by mohl vyrůst ten sugarcane. 1, 2, 3, 4. Tak to si uděláme na víty. Smoke wheat everyday. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hele, neplejtuj s tím. Nemáme toho nekonečno. Došla mi hlína. Kterou jiná není. Jo, tady máme to, ne. Ale musíme tady nechat aspoň jeden blok s tou trávou. No, teďka už asi ne, ale necháme to tady pro jistotu. Ne. Ty jsi šikovnej. Čekej, tady už fakt žádná brána. Hlína není. Ty jsi mi ukup sugarcane. No to je smůjčka. O tom... Tak já si udělám papír prostě. A z toho jednoho sugarcane, hlavně ho nestratil. Tak, já tady mám boumíl. Vyboumíluju ty zbylý suroviny. Koukejte, co mám, koukejte, kde seš. Koukáme. Ale to zapnu až večer. Tak. To je z dnešního dílu asi všechno takhle. Tady chybí kobl. Kde? Tady. Tady byla hlína. Tady, jo, tam byla hlína. Takže tohle to můžeme nějak zastavit. No to je jedno, to uděláme v příštím díle. Takže tady takhle se nějak rozloučíme s váma z nějakého hezkého prostředí, kde nebude sněžit. Takže z kompostom generátoru u vody. Počkej. Čekám. Takže pokud se vám video líbilo, tak ho olajkujte, okomentujte, třeba ho i sdílejte, což budeme moc rádi, když se na to podívá víc lidí, tak do toho bude mít větší chuť. A uživujte si prázdniny, teda pokud ještě jsou, pokud tady to video vidíte. Au, co mi to děláš? Já jsem nic neudělal. Nevěřím ti. To samo. To je asi všechno. Čau. Mějte se, papárově.